Vítejte u 16. dílu mýho let's play na hru Dark Souls 2. Já jsem Jetfix a minule jsme skončili tady u toho skoku, nikam jsem se dostával a umřel jsem. Tady jsem teďkon ale zjistil, že tady tudy je nová cesta, takže tam se asi vydáme, ale nejdřív se kouknu, jestli jsem tu náhodou něco nenašel, abych to ještě tak dodělal, protože samozřejmě tam tudy ne, tam už se nikam nejde dostat. Tady přijdete. Ne. Přijdím na to, jdu dál. Kdyby mi něco chybělo, tak si to zjistím na internetu a pak tam půjdem, takže v pohodě. Takže jdeme tady. A uvidíme, co se tu bude dít. Nevím, co to bude za monstra, to je... Oh. Amo, ne. Chtělo by to humanitu. Už mám docela dost málo životů. Ale podívejme se, koho pak to tu máme. Smile orange book. Zase nějaký nový item. Tyhle to prostě never ending story s tímhle tím. Třeba to ani není, ale věc, ale podle mě by to měla být věc. Tady to. Yeah. Oh, fire death to boostí, to bychom se to taky mohlo hodit někdy. Třeba bude nějaký boss s ohnivým útok. Vidíte to, co já, ty krávo, co to je? Pičo, jo, tak teď jsem se lekl jak svině. Dobrý. Ale stejně, myslím si, že by to asi bolelo, kdyby mě tím trochu trefil. To by asi nebylo z nejpříjemnějších. Ty motýly, to mě tak... No, tady něco zkusím. Já jsem si koupil pak šípy, ty jo, když to koukám. O, krása. To akorát ještě nejdu, protože to je nějak ze svahu nebo něco. Tady je taky ten hajzl, ty vole. Ano, jsou to pěkný skety, ty motýly. Jo. Jo, to jsem nechtěl, ale nevadí. Poison moss, A tam se mám dostat jakože... jak? To se dostávám zase zpátky? Ne, to je jiný. Ty vole, tato lokace je obří. To je hodně velká lokace. Au. Ty seš kdo? Já nevím, kde je ten most. Tak teď si... Ty kráso. No, bez tý humanity to bude průser. Cože? Ty vole, jsem rád, že jsem ho zabil. Jsou šmejdi, ty vede. Ježíš, tak tohle, ale už, tohle už je špatný. Kde se sbírá něco Ečkem? Já to točíš, já jsem točíš na to zvyklý teďkon. Nevím, prostě něco se někde sbírá Ečkem, já to teď mačkám. Budeme za chvíli, teď se mi prolud. Zdravím. Humanitu, pojďte. Ne. Wow. Wow. Bip. To je jako bitch. Jo, tady. No fuck jo, a vůbec nevypadá špatně. Že bysme to chvilku zkusili s bičem. Co? Já jsem zdržel. Moment. Aha, shift. Aha, tak já musím jít k bonfireu a znovu to tady probít, ale ještě tam do dvou. To zkusím schválně, wow, se mi hodně líbí. Ale problém je, že musím teď k bonfireu, protože jsem si vypl... Nebo nemusím, dokud není nebezpečí, tak na co, že? Až bude nějaký nebezpečí, tak tam klidně vlezu, no. Když se to nějak propojuje, jo, takhle.
Jo, takhle, už to vidím. Dobrý. To je fajn. Jdeme, zkusíme to tudy teda. Opatrně, protože máme ten bič. To tady umřelo hodně lidí. Proč tady umřeli? To nikdy nepochopím. Co se stalo? Aha, už to vidím. Ne, už to vidím. No, ok, to není moc silný. A jsem mrtvej. No ale, nevadí, vyzkoušeli jsme si bičík, ten já si sundám teď, protože není moc silný. Když, já nevím, no, nedali jsme mu moc, jako, to ne. Bohužel. A ani nebyl nějak moc jako rychlej, víte co, že byste dělali prostě. Ne, prostě tam, to je prostě takový, nelíbilo se mi to. Prdele. Remove. Tak, ale už bych fakt potřeboval tu humanitu, jako. To není vůbec vtip, to je jakože fakt. Budu tady ty motýly, doufám, že ne. Ježiš, on se schoval na tom křoví. To je zmetek. Hej, hej, hej. Pamatuju si ještě z jedničky, že tam ty týpci zombíci s pochodněma byli hodně, hodně nebezpečný. Pojď, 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 pojď. Třeba se mi to povede. Ne. Wow. To vypadá, že má dost omezený ty útoky vole velikostí, protože teď byl vedle mě a nedal mi. Jinak, co to mám zase za prstýnek, tenhle ten teď nepotřebuju. Tohle to mi tam rozhodně dejte, ale... Tohle po mně jde další. Rád bych si rychle změnil prstýnek, ale nevím na jaký, takže... Ne! Teď se mi to sundal, ale nevím co, to pak musím zjistit. A hlavně jsem si dal... chůzi nějakým způsobem, že jak se to přepínalo zase. A to by zase furt jenom běhal. Jo, takhle, dobrý. Tak, to jsem si to sundal. Podle všeho nic. To je divný. Nevadí. Jaký jsme tam měli prstínek? Jo, tohle určitě. Jo, na dušičky. Tak, jdeme si pro duše. Hlavně nebudeme pít z čutory, nebo z estusky. Zase. Kámo, kde ty ses tu vzal? Ty vole, já jdu zase jinudy, co? No jistě, ty vole. Ne! Jo, já jdu jinudy do pr... No potřebuji pro ty souly, kde jsem umřel? Kde to vůbec jsem? Já jsem šel tudy? Ale jsem nepotkal toho druhého typka. To ne, tudy jsem nešel, já jsem šel... Ty vole. Tohle není ani vtipný. Ale máme tady tohle, což je teda fajn. Morning star, to je palcát. Lárco, nejmlas. Ty se hodí ty malý, protože když potřebujete domů a popravit si něco, nebo tak, tak nějak kvůli. Ne, to se mělo povést. O, mu to tak nebolí zas. Tak hrozně, jak jsem si myslel. Aromatikus. Ježiš, to jsem zapomněl na C. Ale už jsme to měli. Nevím, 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 nevím. Čekol, nevím jenom, že... Ne. Tady je teda pan motýl. To ale... Jo, já tady nemůžu nikam. Tak to není fajn, ale... já nějak nemůžu najít cestu k tomu, kde jsem umřel. Co se to tu kurně děje? Do jedné z tohohle toho se dá skočit jedině ze zhora, to si pamatuju. To jsem viděl na jednom let's play. To si ještě pamatuju dobře, ale nevím do jakýho, ale je mi to celkem jedno, protože já teď hlavně chci najít. Teď chci hlavně najít to svoje to. O kurva. Já jsem si tě like.
Když jsem slyšel ten zvuk, tak jsem se tě stejně lek. Čemu je tohle? Aha! OK, tím si spustíme most. No a já musel umřít někde tamhle, ale teda zřejmě. Tyhle, tyhle ty týpci jsou přilepený ke stromu a nejsou vůbec vidět, tyhle, serou mě. No, to je jedno. Tak to máme se teď pročištěný a jdeme hledat teda. Já musím najít, kudy jsem se to dostal. Ne. Jo, já jsem, jo, tamhle je to. Tady je most. Tak proč jsem na něj nevlez? To je divný. Nevadí. My máme mrtvolku, tamhle je druhá mrtvolka. Ne, kámo, ty vole, já si myslím, že vyběhnu já na tebe, ne ty na mě. Ty krávo, tak ty jsi měl z prdele kliku takzvaně. Dobrý. Vím, že tady máte z prdele kliku vždycky, když máte takhle málo životů, jako já, ty vole. To je prostě úplně... Mít humanitu, tak se tohle toho vůbec nemusím bát, ale tyhle koší nemám, tak to napr... krása. Jako není to asi moc, ale všechno se hodí. Tak, tamhle na nás vyběhne ten kriplík. Tak on spadne ze zhora, ten hajzl. Neuděláš ten třetí, jo? Ty vole! Ty vole! Ouuu, co to kurňa? No tak to si děláte, se na to nikdy nedám. To bych si měl vzít asi díky nebo něco. To nikdy nedám ve tři, po třech, tak tam, to tam zatím asi nepůjdu. Nebo jo, nebo to zkusím, tak uvidíme se tam. OK, tak jsem tady. Akorát, tam, oni jsou tam na těch sloupech, takže jsem si říkal, že bych je zkusil. Jo. Jakože zrektit postupně. Já to nemyslím, tak dlouhý by ten bič nemáš, kámo. Takhle by to šlo, tak to je v pohodě, já jsem to akorát předtím přesral, že jsem tam naběh jak retard. Schválně si to dostřelím teďka. Tak. Čekáme tu na něj. Vezmu na tenhle, ten zase, tohle nemám rád, tak. OK, toho třetího už se nebudu muset schazovat. Ten spadne sám tam na 20, pojď dělej. Ty, že jsi mi předtím nalákal, takhle daleko jsem nebyl ani zdaleka. Chybný engage, hochu, chybný engage, no nevadí. Ty vole, tenhle ten most, to vypadá tak nepříjemně. Ty vole, taková velká lokace. Tak teď nevím, jestli mám jít po tom velkém nebo po tomhle. Počkej, což je lučišník? Co? To snad ne. Ty vole, to jsou hajzlové, ty já jsem se soustředil na ten zvuk. A oni mi tam dají. Tak jsem si to opět vybil. A... Jdeme teda dál, tentokrát si zkusíme dát pozor. Ono je to zvuk toho lanový, ne zvuk nějakého lukostřelce do prdele. A to je nová. Na, to je nějaký invader. To se mi nelíbí. Pak ti to veme, pane? Jsi totiž vůbec bojovat nechci. Aha, skvělá dýka. Aha, jo. Fešný, tak jako toho musím zabít prostě, jo. Nebo zmizí. Ty vole. OK, tak jsem opět tu a ten zmrt tu zůstal, já prostě nevím co s ním. To je prostě jak boss. No
Dobře, tak takhle by to možná šlo, on bude hodně reagovat na ten můj útok. Když budu rychlejší, tak by to mohlo jít, teď jsem ho mohl tyhle úplně klidně stavnout, nevím proč to nešlo. Umři, ty sráti, jo! Vole! Tady to bude asi skočit. Což se mi teda vůbec nechce po tom, co jsem teďkon vyhrál. Tady nic není, takže tam chci skočit. Dobře. Počká, já se tady jdu vyzkoušet, jestli se to ještě pamatuju dobrý. Jak to tam vypadá, ty vole, to bude hustý. Jo, ještě jsem se seknul o roh, ty vole, fuj. Sublime Moondas, tak to ještě jsem zmušel, to je na Estusky, myslím. Tak. Bychom měli, tady už nic nikdy není, ty vole, prosím, to není boss. Našli mi life gemy, teda ty malý. Vše, to je taky něco. Je to boss. Ty vole, co to je za bose? Nebo že by to byl už... Jo, to je tenhle ten. Tak ten si trošku pamatuju. Tam bude, tam je nejhorší, když ho pak sundáte. Běž, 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 běž. Tady jsou někde nekromantové. A vy se jich musíte zbavit, jinak ty kostlivci nemají cenu. Jsem mrtvej. Ne, nejsem. To je on. Hej, ty jsi to přežil? Kámo, jak jsi to přežil? Ne, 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 zab ho, do prdele, zab ho, ty vole. Tak, předtím než půjdeme na toho bose, jestli vůbec tenhle ten díl, protože mě strašně naštval, tak se chci kouknout vejš na tam ten most, jak jsme sundali. Tak jako co to mělo znamenat všechno. Jsou dva ty šmejdi. Jo! Ty vole, mě trefí, když jsem dal prostě úskok, no nevadí. Nevadí. No, nám něco drobnou by mohl být life gem třeba. Na Roach, to nepotřebujeme tohleto. A koukneme se, kam vede tohleto. Budeme doufat, že to nevede prostě k nějakému bossovi, ale že to vede prostě nějak střízlivě zatím k různým věcem. Tyjo, to by bylo fajn, ale kdyby tady byl ten bonfire. Mě zajímalo, co mi to odemkne. Jo, ale zvuk to bylo, kdybych do toho mohl útočit. Dobře, nevadí. Ok, to si dáme, to je jednoduchý. Ale tady jsem viděl ještě jeskyni, tak si počkáte, no. Ale regulate ahead, seru. Tak nic, jdeme do týhle tady, tudy, prostě. No nikdo tu umřel, to znamená, že tady je něco k umření. Tamhle, kostra. Ta se bude ale oživovat určitě. Sejte se. Magic Maze a Titanic Chart. Titanic Chart nemám k ničemu. Tamhle to musíte rozbít vždycky nějakým... Nebo... A možná bych to mohl rozbít tím svým. Jo. A čekal jsem to na ty sráči. A tady by vás to jakoby připravilo na to... Na ten boss fight trošku. Protože... To se děje přesně tam, že jo. Tam jakoby taky oživuje nějaký nekromancer kostry, tak tohle je úplně to samý. Akorát musíte rychle najít to nekromancer, ale zajímalo by mě, kde to doprčit sem, a teď ne, ne. Už ho vidím, toho nekromancera zasranýho. Ne, kámo. Puso. Pusce a napíse. Tak, teď můžeme oba. On je vyhýloval, to je hajzl. Ne, on... Prdele, ty vole. Utíkej, ale. Ty vole, co se plazíš? To se ne. Jsem doufal, že nebude aspoň vyživovat tak často.
Okay, nechat jednoho na začátku, to není vůbec špatný nápad. Aha. Dál. Možná, že on je ne... No, už je oživil. Ty vole, proč mu dáváš tak málo do hajzlu? Zab ho! Kurva! Ty vole, no tak to seru do prdele. Kde seš? Kriple. Hovno. Na sersi. No. Jeden mrtvej. Dva mrtví a uskoč, uskoč, uskoč. Teď ty ještě ty sráči, jo. Vole, konečně. Jsem nasraný. Z toho boss fightu, omlouvám se, ale ty vole. Tak to ne. To mi dalo, myslím, že skamenění. Kdybych to nezničil. Takže to musím zničit. To je nějaký divný. Třeba si otevře tu bránu. Otevřeš ji? Aby ses ke mně dostal? By bylo logický. Hele, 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 hele. To fakt vypadá, že se to snaží. Tak co bude? Nebo taky ne. Dolů to nikam nevede. Je fajn. Tak tohle je ale docela... Tajná skulinka. Ty vole. Super. Co si dělá prdel? Čau. Snažím se přijít na to, kde já jsem teďkon. Já jsem přišel úplně z jiné strany, podle mě. Aha! Tohle jsem si předtím ani nevšiml. Jo, počkat. Jo. Jo, to jdu tudy, ale... Ani. OK, to je jedno. Důležitý, že jdeme. Už taky budu muset končit někdy, ale ty vole, tam jsem našel jen bonfire, ale ten nešel otevřít, takže to je na prd. Co pak máme tady? Jo, tamhle je ten krystalový kreten, ty doufám, že to není past. Je to past. On! Spáchal sebevraždu normálně! Ne, kámo. Vole, já se bojím, že tady ještě, je tady ještě jeden, myslím, ale lučiší. Což vůbec nemění nic na tom, že je nebezpečný jak svině. Ty vole, ten ale... To je hajzel, on jak spáchal sebevraždu, ne? Buzerant. Poison throwing knife, hodně jich je, hm? Tohle vede zpátky. Oh, tam neskočím ani, no, to nebudu ani zkoušet, ale tady bych mohl skočit. Behind? Tam neskočím, to nebudu zkoušet prostě. Odkud? OK. Do prdele, ne. Ne, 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 ne. A jí to nejspíš ani neroz... Jo, rozhodí, dobrý. Spadni. Jo. Human effigy, Jej. No, tak jsem to posral teďkom právě úplně totálně. Jo, aha, aha. Tam je mlha, tak uvidíme, co to z toho bude. A když se koukneme sem.
To vážně. To je prostě na přesdržku. Takže tady já to ale ukončím, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář a sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu pomůže. Příště se podíváme tam, kde jsme teď chcípli a potom už na toho koňskýho bose zasraného, posraného. Nevím prostě. No, takže tam se podíváme. A yep. Pod videem uvidíte můj Facebook, tak když tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se. Čau.